Krásnou neděli, vítám vás na další online bohoslužbě. Dnes budeme rozebírat kapitolu 4 z listu Efeským. Chci ještě připomenout, že se scházíme také osobně, a to celé léto. Vždycky od 4 hodin na adrese Kubelíkova 125/5. Jste srdečně zváni a vítáni. A teď už kapitola 4. Jedno tělo, jeden duch. Jako vězeň v Pánu vás tedy prosím, abyste svým životem dělali čest tomu povolání, které jste přijali. Buďte vždy pokorní a mírní. Trpělivě se navzájem snášejte v lásce a usilujte zachovávat jednotu ducha, spojení poutem pokoje. Je jedno tělo a jeden duch, jedna naděje, k níž jste byli povoláni. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, který je nade všechny a skrze všechny a ve všech. Každému jednotlivému z vás byla dána milost podle míry Kristova obdarování. Písmo přece říká, vystoupil do výšin, zmocnil se zajatých, dary všem lidem rozdělil. To, že vystoupil, musí znamenat, že předtím také sestoupil dolů na zem. Ten, který sestoupil, je právě ten, který vystoupil vysoko nad všechna nebesa, aby naplnil všechno. To on rozdal své dary. Apoštoly, proroky, evangelisty, pastýře a učitele. Pro přípravu svatých k dílu služby, aby se Kristovo dílo budovalo, abychom nakonec všichni dospěli k jednotě víry a poznání Božího Syna. K dokonalému lidství, k plné míře Kristovy dospělosti. Nesmíme proto nadále zůstat nemluvňaty, zmítanými a unášenými kdejakým porivem učení, lidskou prohnaností a vychytralým sváděním k bludu. Místo toho máme mluvit pravdu, v lásce a v každém ohledu růst v Krista, který je hlavou. Z něj celé tělo spojené a svázané pomocí všech tkaní roste a buduje se v lásce, když každá jednotlivá část plní svůj úkol, který jí náleží. Staré a nové já. Naléhavě vás proto v Pánu vyzývám, abyste už nežili jako pohané, podle svých marných myšlenek. Nevědomost pramenící z jejich zatvrzelého srdce jim zatemnila mysl, takže jsou odcizeni od Božího života. Otupěli a oddali se nescedatosti, páchají všemožnou nečistotu, ale nemohou se nasytit. Tomu jste se však od Krista nenaučili, poněvadž jste ho uslyšeli a poznali pravdu, která je v Ježíši. Odhoďte už svůj dřívější způsob života i to staré já, které je zkažené a plné klamných tužeb. Obnovujte ducha své mysli a oblékněte se do nového člověka, stvořeného k Božímu obrazu, plného spravedlnosti, svatosti a pravdy. Odhoďme tedy každý lež a každý říkejme jeden druhému pravdu. Jsme přece údy tého štěla. Hněváte-li se, nehřešte. Skroťte svůj hněv, než slunce zapadne. Nedávejte místo ďábel, zloděj, ať přestane krást a začne pracovat. Ať se slušně živí s vlastníma rukama, aby se měl oč podělit s tím, kdo má nouzi. Z vašich úst ať nevychází nic zlého, vaše slova ať jsou dobrá, posilující tam, kde je potřeba a užitečná těm, kdo je uslyší. Nezarmucujte svatého Božího ducha, jehož pečetí jste byli označeni ke dni vykoupení. Veškerá hořkost, hněv, zuřivost, křik i urážky, ať vás opustí spolu s veškerou záští. Buďte k sobě navzájem laskaví a milosrdní, odpouštějte si navzájem, jako i Bůh v Kristu odpustil vám. Zdravím vás opět u další kapitoly listu Efeským. Už jsme se dopracovali ke 4. kapitole a podobně jako minule Tomáš z ní vypíchl jenom jediný verš. Já jsem v této kapitole také našel jeden, v podstatě takový jednotící hlavní verš, který považuji ve 4. kapitole listu Efeským za nejdůležitější, nebo který nějakým způsobem propojuje celý ten text. Pojďme se na něj podívat. A nezarmucujte ducha svatého Božího, jímž jste byli zapečetěni ke dni vykoupení. Člověk je podobně jako Bůh trojjediný. Kdo jste shlédli na našem YouTube kanálu Základy Bible, tak už znáte tento obrázek. Ten obrázek vyjadřuje právě lidskou trojjedinost. Naším nejvnitřnějším já je náš duch. Tím druhým, pořád ještě vnitřním okruhem, je naše duše. A tím třetím, vnějším, je naše tělo.
Lidský duch reprezentuje, kým jsme, kdo jsme. To je to naše nitro, to naše já, ta naše nejniternější osobnost, naše identita. Duše je, jak přemýšlíme. To jsou naše myšlenky, naše mysl a tak dále. A tělo reprezentuje, co děláme. Vlastně prostřednictvím těla děláme úplně konkrétní činy, konkrétní skutky. A v tomto verši, který dneska tady rozebírám, se píše, že nemáme zarmucovat Ducha Svatého Božího, jímž jsme byli zapečetěni, jímž jsme byli v duchu zapečetěni až ke dni vykoupení. Z toho plynou dvě zásadní a základní a důležité informace. Ta první je velice pozbudivá, a to je ta druhá část toho verše, že Duchem Božím jsme byli zapečetěni až ke dni vykoupení. Dostali jsme nového ducha. Bůh, když jsme uvěřili v Ježíše, tak z našeho nitra vzal a vyjmul srdce kamenné a vložil do něj srdce masité. To je ten Boží duch, jímž jsme zapečetěni ke dni vykoupení. A to je ta dobrá zpráva, že pečeť, jak už tady tuším úplně v té první lekci, se toho dotknul Justin, tak když je něco zapečetěno králem, tak je to vlastně výraz toho, že přímo král, přímo Ježíš posílá tuto zprávu a zapečetí. Takže to je zpráva, která bude moct být odpečetěna až jednou v Božím království, v nebeském království na druhé straně, na věčnosti. A tím Duchem Božím, pokud jsme se stali křesťany, jsme byli zapečetěni až ke dni vykoupení. A ta druhá zpráva, to je konkrétní výzva pro nás, že nemáme Ducha Svatého, jímž jsme byli zapečetěni, zarmucovat. A jak je to tedy možné ho zarmoutit? No, můžeme ho právě zarmoutit v oblasti duše a v oblasti těla. Můžeme ho zarmoutit tím, jak přemýšlíme, a můžeme ho zarmoutit tím, co děláme. A je tady výzva, abychom to nedělali. A víte, já jsem přesvědčený, že ten nejlepší způsob motivace je vždycky pozitivní motivace. A Bůh takovým způsobem, věřím, že své slovo zapsal a větší měrou nás pozbuzuje a pozitivně motivuje, než že by nás nějak děsil nebo strašil. A tak právě v této kapitole, tak jak Lucka tady ji pročítala, tak se dočítáme výzvu k tomu, co máme dělat, abychom právě Božího ducha nezarmucovali. Vyskytuje se tady výzva k jednotě, že máme být jednotní, že pokud budeme usilovat o jednotu, tak se to bude Bohu líbit. Je tu výzva k zralosti a růstu. Je tu výzva k obnově mysli. Je tu výzva k pravdě a pravdivosti. Výzva k tomu mluvit slova, která budují a ne boří. A výzva k laskavosti, odpouštění a prokazování lásky druhým lidem. A jak tedy na to? Tady v oblasti duše a těla, ty věci, které zarmucují Ducha Svatého, to jsou takové ty černé poskvrny duše a těla. To jsou právě hříchy s malým H. A když říkám hříchy s malým H, tak to říkám schválně, protože ten hřích s tím velkým H, ten největší hřích, který jsme měli, byl hřích, že jsme nevěřili v Ježíše. A pokud jste už v Ježíše uvěřili, tak právě ten největší a kardinální hřích byl vyřešen. A jsme skutečně zapečetěni Duchem Svatým až ke dni vykoupení. Ale pak jsou tady ty malé, drobné hříchy, přestupky, věci každodenního života, kterými můžeme zarmucovat jak myšlením, tak pak už i konkrétními činy Ducha Svatého. A ten způsob, jak nad tím zvítězit, je následující. Nebo ještě jinak, začnu tím způsobem, který nevede k cíli. Někdy nám to pomůže pochopit, kudy cesta nevede, abychom pochopili, kudy cesta vede. A já věřím, že cesta nevede tak, že budeme se zaměřovat právě na ty svoje chyby, na svoje nedostatky, na to, co děláme špatně, že si budeme
neustále připomínat, co děláme špatně a že budeme se snažit úporně s tím bojovat a nějak to zvrátit, nějak to změnit. Že se budeme snažit nezávidět, snažit prostě zbavit se nějakých závislostí tím, že pořád o tom budeme přemýšlet a budeme se snažit nehřešit. Věřím, že tudy cesta nevede. Chci vám nabídnout lepší cestu a pozvat vás dneska k lepší cestě. A ta cesta je do popředí a do centra našich životů dát právě Boží věci, věci Božího království, dát právě toho znovu zrozeného nového ducha a jemu dávat prostor, na něj se zaměřit. Jinak řečeno, nesnažit se nehřešit, ale snažit se víc poznávat Boha a víc milovat Boha a víc se přiblížit Bohu, protože tento duch, jímž jsme byli zapečetěni až ke dni vykoupení, stanuli se epicentrem našeho srdce, našeho života, tak z něj potom bude prozařovat to Boží světlo do všech oblastí našich životů. A to reprezentují právě tyto modré šipky. A ta zář nebo to světlo, ve chvíli, kdy dáte dohromady světlo a tmu, tak mám pro vás skvělou zprávu. Světlo vždycky vítězí. Když je světlo a tma pohromadě, tak výsledkem je světlo. Když je tma sama o sobě a snažíme se tu tmu nějakým způsobem rozbít nebo něco s ní udělat, ničeho nedocílíme. Ten nejlepší způsob je zažehnout, jak se říká, jednu svíčku a my nemáme jen nějakou jednu svíčku anonymní. V nás byla zažehnuta svíce Ducha Svatého Božího, kterým jsme byli zapečetěni až ke dni vykoupení. A tak ho nebudeme zarmucovat tím, že budeme blízko Bohu. A jak můžete se přiblížit k Bohu? A to je slovo závěrem dneska. No samozřejmě nijak jinak, než tím, že budeme s ním. Nijak jinak, než že budeme číst jeho knihu, že budeme rozjímat nad jeho knihou, jako to tady děláme teď společně. Takže modlit se, být s ním, uctívat ho, chválit ho. Do toho vás chci pozvat. A pojďte studovat i sami, společně, po té, co jste si pustili tuto online bohoslužbu. Chci vás pozvat do toho, abyste sami dál četli list Efeským, další místa z písma. A zároveň taky ještě jednou připomínám, že běží už kontaktní shromáždění, že každou neděli nás najdete v 16 hodin na Kubelíkově 125 v Liberci. Takže buď se uvidíme tam, nebo tady znovu na YouTube. A zatím se mějte krásně.